Let's start the party with a bang. Zdravíčky, dobrý lidi. Pardon za ten můj extravagantní, jako za to moje extravagantní uvítání, ale takový jsem já z Nusí Nudle Král, už jste si doufám na mě zvykli, kdo mě sledujete díl. Ano, po delší době, po přesně řečeno po jednom měsíci, natáčím s novou kamerou, mám od Ježíška, tímto připijím Ježíškovi, s mým oblíbeným, abych ukázal, ducktail s politříkem, on to je vlastně 3/4 litr, ale to je úplně vedlejší tohleto. Vracíme se zpátky ke hře The Thing, po mým neskutečně, co bylo vlastně minul za fail, jasně, já jsem uhořel, pardon. A já jsem tak natěšený, ježišmane, to budou faily. Dneska jedu úplně random, mám chvilku času pro sebe, pro natáčení, mám po všech zkouškách, teď jenom musím dodělat nějaký projekty do školy, ale jinak je zkouškový za mnou, kolikátýho je ledna? 22.1.2016, no takže poprvé v tomhle roce natáčím, jsem na to strašně nadržený, abych tak řekl doslova, na to natáčení a můžeme jít na to. Kde jsme minule skončili, jo jasný, tady jsem uhořel. A co vy, jak... Já už jsem zase zapomněl, jak se to všechno ovládá. Kvéčkem jsou lidi, příkazy, jasně. A tam nic neslyším. Jo, už slyším. No dobrý, takhle to mám úplně správně. Ne, nelezte sem, nebo se zeblijete jak aminy. Nelezte sem, prosím vás. Pojďte všichni za mnou. Pojď za mnou, Salvatore. Já vlastně ani nevím, kam mám jít teď, abych řekl pravdu. No tady jsem vlastně dělal ty spínače, že jo? Hoho, tak to jsem začal ty opravdu hezky. Já jsem začal tak, že nevím, kam mám jít. No. Musíme pokračovat v příběhu, co je můj úkol, kde mám úkoly. Aha, F-ko. Uteč. No, tak to je... Takže to mi je hodně řeklo, no, uteč, takže... Jako nehledě na to, že celou tuhle hru máte přežít a vlastně někam utéct, tak mi to řeklo uteč, no. No ne, odsud jsme přišli, tady mě furt štvali, že jo, tady jsem prostě musel házet takový trollface, se to bylo úplně hrozný. To bylo hrozný, co mají to tady, já náboje do brokovnice, omnom, navzdory tomu, že brokárnu nemám, nevadí, lol, jolo. Co je tady, tady jsem ještě nebyl, what? Co to sakra? Kde se vzali, liď? Co je, tyhle? Kolik vás tu je, liď? Jsem... What? Kudy sakra přišli, když se zjevili jen tak z řídkého vzduchu, najednou prostě byli ty lidi. Ty vojáci. Co to tu ještě bliká? Hrůzo strašně, nech toho světlo. Jak jste na tom, a vy jste na tom všichni dobře. Dixon, abych tak řekl, ten je na tom úplně dobře. Má pistolku, má to, v pohodě všichni ozbrojený. Co je, tyhle? Ale jako už mě štvete, pojďte všichni sem, vy moji, pojďte všichni sem, já tu zavřu dveře. Se nekonečně respawnujete, jako takže nazdar. To jsou mrchy, oni se umí otevírat. O do pytle, zůstaňte všichni na místě, seďte na prdeli, než vás zabiju. Tady všude zavřeme a krejte to tady. Jo, to potřebuje inženýrka. Jak tu mručí tyhle ty, když tam přímo spokojeně mručí v těch klecích, abych jim nezatočil z koberce. Jak jsem říkal, tohle je úplně random, jo, nemám to nějak při... tak bacha, abych si zase nezabil ty svoje, jo, zase jako uklidníme se a svoje si vemu sem. Milu pátý přes devátý, já vím, dobří lidé, ale doufám, že jste s tím smířený. Prostě Biohazard Jokerů v Let's Play, no, co byste chtěli. Kamera je v pohodě, jmenuje se Lamax X8 Electra, je to spíš taková outdoorová akční kamera, ale mě to nevadí, ono to nenatáčí zvuk, ale mě to nevadí, protože já mám svůj mikráček, takže zvuk si natáčím sám. Ale to je jenom tak na okraj, tady všechny pěkně vykropím, věcičky v tubech. Ale ne, sakra, to jsem asi neměl, Tak se zase uklidníme vohínku, zase jako stlumíme svoje plameny vášně, sebereme brokovnici, náboje do všeho, děkuji. Já mám maximum granátů, jo. Musíte mě omluvit, dobří lidé, navíc jsem, sakra. Navíc jsem po obědě, takže teď možná budu do toho let's play hodně krkat. Ale to doufám, že opravdu jenom minimálně.
Mám zapnutý mikrák, abych nežvanil jako na tu kameru víceméně na prázdno. No ale proč jsem sem šel, tady byla jenom brokovnice, aha. No dobrý, už mám dva nekonečný hasičáky, jak to mi pomůže. Pojďte všichni za mnou, než vám dám do držky. Kdo nebude volit mě, předsedu sociálně demokratické unie, dostane do držky. Do pytle! To nejde zničit, tohleto, sakra! Takhle jo, takhle budete dělat, nedělej. Sakra, pojďte pryč odsud. Jak se odsud mám dostat? Já už jsem tu hru, jako měl jsem jí přehranou, ale... Sakra, mě vysychá v té puse, jak jsem natěšený na to natáčení. A třetí je kde? Třetí na nás vystrkuje bradu někde. Jo, já myslím, že se přeměnil třetí. Dobrý, tady máš náboje. Ale ne, tenhle tu zase chytá záchvat paniky, pojďte za mnou radši, hoši. Já už z vás nemůžu. Dobří lidé, tohle kdybych náhodou nemohl dlouho přijít na to, kam jít, jako, že mám utéct, to vím, to je jako sice hezký na jednu stranu, ale že nevím kam, tak to je docela blbý. Takže kdybych tu nějak dlouho bloudil, tak se ozvu za chvilku, no až budu vědět, kam mám jít. Lol, jolo, jedu do Olmiku. Jen takhle btv, když to, už to hledám, tak mám čas na nějaký to povídání s váma. Jak jste se měli, dobří lidé? Dostali jste hodně dárku od Ježíška? Doufám, že ano. Ha. Tady to nebylo otevřený, že ne? Tady je to nějaký nový, že ano. Já si to tu takhle jen tak z plezíru znovu uložím, jen tak jsem si došel pro brokárnu a zase ukládám. Tady už nejsou náboje, škoda. Tak, a vy pojďte za mnou, bašťouni. A co jsem vám chtěl, dobří lidé, ta kamera natáčí normálně na... To pytle. Ani mě nenechají domluvit, to jsou ale nezdvořáci, to nejsou strašidelní slenderovští gentlemani, že ano. A... Takhle se musíme... No tak děkuju, area looks secure, když jsem je vykrosil všechny sám. Ano, asi jo. Co? Sakra, tenhle si chytá záchvat, já z nich nemůžu, já se z nich aj potím. Tohle vypadá divně, já se bojím, že... Pojď sem, inženýre, kde jsi? Zrovna ten, koho potřebuju, tak... Ten není na dosah, trouba. Já se mezi tím napiju. Ta kamera sice je outdoorová, spíš taková akčnější, ale natáčí, dá se použít třeba i jako do auta, jako... Jako prostě natáčecí kamera do auto je jako důkazní materiál, anebo po případě ty YouTubeový videa, kde vidíte ty faily řidičů v Rusku, obzvlášť v Rusku. A sakra. Ale je divný, že bylo mi divný, že natáčí sakra na normálně na 120p a... Teda na 120p, kecám, na Full HD, čili 1280p, nebo jak to je, teď nevím přesně, nebo ne, vlastně má to 4000k. Já vím, že teď mluvím hrozně nesrozumitelně, jako to se omlouvám, ale pytle, já vás uhasím, já vás tady všechny uhasím, vy bastardi. To si nezvykajte, tohle, bom, bom, vymři. Ale hlavně, že natáčí asi na 60p, jo, na 60fps, já to melu, já to komolím všechno dohromady, ale tyhle párty musíte zkrátka omluvit, dobří lidé, proč se mnou jdou jenom dva? No ještě, že přežil doktor, ale proč se mnou jdou jenom dva, teď mají být tři, ne, tam ten jako někde zahřeval, toho jsme tam nechali, lol, jolo, jedu do Olmiku, tak jo, no. Copa je tady, copa to dělá? A tady za chvilku bude ta docela hnusná pasáž. Nebo víš co, oprav to, ty budeš rychlejší a já navíc tu můžu něco... O! O! No, to nevypadá hezky tohle. Až budu chtít odsud prchnout, tak mám zatrasenou cestu. No, díky, díky osude. No, tady se mi to líbí, tady je to takový... We've got company! Rychle to oprav. Tamhle toho vykropím, pěkně na šulína, vykropím tady potichu, pěkně vojáčka. What? To je zmetek. Doktor se mi přeměnil za mými zády. Jak si tohle dovoluje přeměňovat se doktor? To je ale nezdvořák. My jdem do týhle mise 2 místo 3, jak jsme byli v minulý misi. A navíc se mi přemění doktor, no. Prostě na to se musím napít.
Jako to mi nemůžete upřít, no, normálně Ajiu. Ajiu je Biohazard Joker. Zemřel Biohazard Joker, Ajiu je Biohazard Joker. Tak pěkně ho taky trošku vykropte, ano. Tak tady to trošku popustím uzdu, doufám, že je nezabije. Tak pojď no, tak pojď. A sakra, jsem docela v pasti tady. Tak už sakra, vymři. O, tady je, tady, a sakra, teď jsem se dostal docela do pasti, tady je všude oheň mocný. Jo, přesně tak, vykropte je. Tak jsou hodný, paštěvni, tak jsou hodný. Hele, ono to tu zhaslo. Aha. Já se musím zase uprdelit, pardon. Můj typický nešvar, já jsem snad nejhorší let's player, který žije. Já se neumím uprdelit na židli k let's play. Vlastně nemám pořádně tady ani nic nastavený, už jsem několikrát říkal, že se bojím, že to tady na mě všechno spadne. Já mám tady všechno úplně na milimetry nastavený a jakmile se kamera pohne, tak všechno můžu hodit do pytle. To zase ne, ale... Možná to někteří let's playeri znají tohleto. Ale to jenom já musím být takovej Yoda, že jo? Který dělá lamu. A vás tu, pánové, ha, jelikož vím, že ty se přeměníš, tak mě ještě jednou uzdrav. Ano, nechám se uzdravit, to je velmi moudré. A teď tě střelím do ksichtu. Ale vlastně bych neměl, protože mám ještě jednoho svědka a ten by na mě mohl jít, že jo? Hm? Je to zmetěné, takže... Doufám, že jste to neslyšeli, dobří lidé. Tak, teď pojď tohle opravit. A hned jak se začneš měnit, nejdu na ty vojáky napřed, hned jak se tenhle ten bazeran začne měnit, tak ho sejmu. Tak vejdu sem a myslím, že už mu není až tak dobře. A myslím, že jsem myslel dobře. Tak pojď ty baklažáne, tak pojď. O, díky, ty jsi mi tam ještě dropnul tu zbraničku. Sakra, já jsem nechtěl tohle, já jsem chtěl tohle. No, ještě ho zabijí, no, to je nejlepší. Ještě vymři v tom ohni, ano. Tak, ještě pěkně doplníme zbraničky. O, krev, která se dostejká 3D do prostoru, no. Do. Tak to jsi posral, Kostě, tohleto. Ovšem... To jsi posral solidně, panáčku. No pojď, no pojď, no. Jsi takovej sneak kill, jo, aha. Ne, nebude, ani ty, no pojď. Nebude. Trestní stíhání bez souhlasu parlamentu nebude. Jak se dělá? Jo, takhle se míří shiftem, já. Tahle hra je sama o sobě dost zvláštní a zábavná. Tak, ty to pojď opravit rychle. Doufám, že se taky nepřeměníš za mými zády, až to budeš opravovat. Támhle toho baklažána můžu... Sakra. Rychle dovnitř. Huh. Tady bude, doufám, uložiště. Já už jsem půlku, tři čtvrtě litru vypil, jo? Jenom za tu dobu, co jsme začali. Co se stalo? Whitley. He tried to gun me down. But he didn't quite finish. A právě se stalo to, co jsem nechtěl, že mi spadla kamera. Přesně jsem hnul se o milimetr. Takže sorry, hned to bude, dobří lidé. Jako bych to neříkal, že mi ta kamera spadne. Co? Co jsem jim to, Ludvo? Ty jsi jim to říkal, Fando. Já věděl, že mi ta kamera spadne. Vidíte, jak to tu mám všechno prostě křehce, to je prostě, já tu žiju v papírovém prostředí, jo, jenom někde lehce škrábnu něco a bum a všechno letí do pytle. Ale bylo to zajímavý, ne, ten pohled, jak jste najednou viděli strop, to vám závidím, to jako ne každý let's player takovýhle p***oviny dělá. Ale já se za to už i trochu stydím. Namísto, abych tam dal nějaký podstavec pod tu kameru, jo, jako prostě já tam mám sami, já samozřejmě tu kameru mám profesionálně na podstavci, jenže tu kameru mám takhle naklopenou až dozadu, abych mohl jí potom dobře nějak dát do rohu do videa, taky mám takhle hrozně naklopenou dozadu, takže se pak nemůžu divit, že jenom mírně drbnu do stolu a kamera je na zádech. Lol, jolo. Bože, za tyhle ty díly mě někdo speskuje brzo. No tak ho uzdrav, prosím tě, Blakeu, nebo jak se jmenuješ. Doufám, že furt nahrávám. Jo, furt nahrávám, dobrý. Teda aspoň furt doufám, že nahrávám. Teď jsem myslel, že se mi to seklo. Berte prosím vás tyhle ty díly jako opravdu jakovej... So what the hell? Oh, I'd like to thank my fans for their undying support. That actually is pretty funny!